Není to Leňule. Tak, to mám teda. Můžu říkat, ano? Erika. Ano. Která měla fingovat, Pína. Myslím, že Pavla. Bravo. Druhá osoba. Tady je moje osoba. Ježíš, co to zase má na hlavě, panebože? To je Gabinka. Moje hubená holčička. Toto? To je Ester. Ne? Hladova? Jo, tak moje skupina, kdo ještě tady byl? Kamila. Moje skupině, kdo je? Tak to je Ester. Ester? Toto? To ještě jsem měla v mojí skupině. Adalenu určitě ne. Lenka moje bafuka. Tam si. Počkej, koho já mám ve skupině, ty tady bývají ještě. Já bych za chvíli pusu, že? Ostatní ve tvém týmu, kdo je? Já nevím, já si musím vzpomenout, koho jsem měla ve skupině. To sedí na šíleně. Kdo sedí na šíleně? Gabina, Pavla, Ester, Kamila, já, Ivetka. Výborně! Dobrý. Výborně, ty máš všechny, že? Já, šikovná. Takže si krásná. Já říkám, taky máš se na nás podívej. A já jsem říkala, toto je Gabinka, to je moje cholaček. Pohadla. Je krásný. No a já říkám, taky máte terky, to máte na dvě. Tak kolik? Takže. Tak kolik ohadl? Všechny? Všechny. A mě těžko, mě těžko. Tak, jsem na příbětě. Krásný. Žena. Jo.